Tak schválně průlom ve válce na Ukrajině přijde rychle a náhle míjí ukrajinské špičky. Tak tady tohle to je jako v podstatě něco, co trochu předpokládáme, i když, i když je pravda, že nemůžeme úplně čekat prostě charkovskou situaci a tak, což se domnívám, že je i psaný tak trochu v tom článku. Ovšem, proč se o tom o tom teďka mluví, proč se mluví o průlomu, když prostě před týdnem se řešily věci uh, ohledně toho, že prostě pravděpodobně nebyl dobit Melitopol a že je to v hajzlu a tak dále. Já bych mohl možná dneska vynechám kompletně tady tuhle část mapy, protože jako Zase, tady, tady se prostě spekuluje o nějakých postupech a tak dále, ale v podstatě pořádně nic nevíme. Ale zajímavý to skutečně u toho Robotine. Robotine je v podstatě ne tak jako člověk by si řekl, že to není zase až tak jako klíčový, klíčová pozice, nebo tak, nebo prostě není to nic klíčovější, než byla jaká pozice. Poz, kozice. Uh, pozice před tím, ale jsou tady určité prvky, jsou tady určité prvky, proč to je důležitý. Protože tady tohleto se bere jako první skutečný průlom té první obrané linie. Což mimochodem, někteří teda analytici se dále vyjadřují, že to v podstatě není ani první obraná linie, že je to bojová linie, že existuje v podstatě bojová linie, první linie a druhá linie, jiní lidi říkají, že je první linie, druhá linie a třetí linie. Takže v podstatě jenom jde o název té linie, nejde o to, nejde o to, uh, v podstatě všichni, všichni analytici se shodují na co ty linie jsou, to na čem se nejsou schopni shodnout je, uh, jaký mají číslování, jo, to je, to je v podstatě, takže nezáleží na tom, jak to budete brát, jenom občas můžete být trochu zmatený, když lidi mluví o té obranné linii, tohle a tohle. Uh, v podstatě tady, tady se o tom taky mluví jako ta obraná linie a potom surovikinová linie, protože Surovikin tady budoval především tady tyhle ty části. E, jaký je tady rozdíl? Ten rozdíl je, proč je tady tohleto prý důležité, tak je to především kvůli tomu, že tady jsou ty těžké miny, tady jsou to těžké zaminování, tady jsou ty pořádně dělané věci a tady tyhle ty další linie jsou sice dobrý obraný linie, ale není jsou tak brutálně minovaný. Takže tady se jako spekuluje, že když se dostanete za tohleto, tak by se najednou se to může stát více mobilní to není úplně pravda, protože tyhle ty pozice jsou stále zaminovaný, pravda neměly být tak hustě zaminovaný, ale stále by měly být zamunu, zaminovaný, takže to není tak, jako že byste si tady mohli dělat absolutně co chcete. To, co je ovšem důležitý, je, že jakmile se dostanete dovnitř do těchto těch jako obraných pozic, tak můžete začít dělat nějaké jako čistky, které jsou v rámci toho, kdy ano, je pravda, že, tyhle ty, že tady je řada pastí a tak dále, takže to není úplně o tom, že, že jen tak jako proběhnete z ničeho nic, ale v podstatě už to můžete ničit, už nemusíte jako nabíhat, nabíhat na tu linii jako na, dopředu a tak, ale v podstatě dá se to nějakým způsobem taktičtějíc prostě brát z různých stran. To, co bylo zmíněné, to, že, že u toho robotiny konkrétně, tak tady se v podstatě zakopali v těchto obranných pozicích a začali tady bránit. A následně, místo toho, aby právě ukrajinské síly to vzali tudy, tak to, co, to, co bylo řečeno, tak se, tak se rozhodli, že to vezmou spíš tady stranou. A spekuluje se v podstatě o tom, že jsou možná, a teďka spekuluje se, to je to důležité, že jsou možná tady někde. Jo, že tady tenhle ten území už může být v podstatě pod kontrolou, pod kontrolou ukrajinských sil a že v podstatě tady, tady začínají, začínají pronikat do těchto těch, do těch zákupů. Těžko říct samozřejmě, jestli to tak je, dokonce některé informace mluvily o tom, že jsou ve verbové, což jako už je, už je docela hodně přehnaný, ale navíc to by znamenalo prostě, že by byly v zádech a to nepravděpodobný, docela nepravděpodobný. I tady tohle je takový jako nepravděpodobný, ale mluví se o tom. Proč je tohle to důležité je, že ta, ta, první obraná linie ještě zároveň měla obsahovat prostě různé senzory, měla mít podstatně lépe připravený dělostřelectvo a tak, když to tyhle ty další obrané linie a hlavně tam posílali ohromný množství posil. Ty další obrané linie jsou sice kvalitně dělaný, je tam prej v ohromný množství, i, jak to, jak to nazvat, je tam i v ohromné množství prostě jako betonových, betonových zábran, betonových prostě bunkrů a tak, ale e, prejže že nejsou tak hustě bráněný, protože tam není, není, tolik vojáků, protože se docela prej vytřískali na tomhle. Zase otázka, jak to je. A já, jsem tady, já jsem tady, našel takovýhle jako pěkný, post, který v podstatě se snaží do detailu probírat tu, tu linii po, po s, přidanýma, s, přidanýma, právě informacema ohledně, ohledně fotografií, které tady máme. Takže tady, že jsou jako hodně dobrý obrané pozice, které v podstatě směřují na všechny strany, takový do nějaké míry jakoby pevnosti úplně, s tím, že tady jsou prostě i bunkry a tak, což je to, co je tady tahle pozice od Robotine, tak by mělo být v podstatě tohle, jakože to, že je to velice, velice kvalitně, kvalitně dělaný. Ovšem to o, čem, to, o čem se tady hovoří, je, že tahle ta kvalitně dělaná část není zas až tak jako, že to není tak pokrytý, uh, protože protože to množství vojáků, což je zase tady je důležité říct, že obránci mají sice vždycky výhodu v tom, že prostě máte obranou pozici, víte kam budete střílet a tak. Ale problém je ten, že obránce musí bránit celou dlouhou linii, kdežto útočník útočí jenom tam, kde vychytá největší slabinu. To znamená, že prostě vy nikdy jako obránci byste nikdy neměli mít takový množství vojáků jako útočník, protože útočník bude prostě útočit v přesile na koncentrovaný bod a následně z toho důvodu právě máte tu vaši... Nějakou mobilní obranu, která je schopná posílit ty pozice že z nějakého jiného místa, aby když se koncentruje váš nepřítel na jeden bod, tak vy koncentrujete obranu rychle do jednoho bodu. E, problém je ten, že prej, že už tam není tolik těch vojáků, kteří by dokázali se takhle dobře přesunout. Ano, teorie lokální převahy. Ovšem, teďka, teďka tady, tady postupují, takže se mluví o tom, že by potenciálně mohli prolomit tady tuhle tu část. Ovšem, to, o čem se spekuluje ještě u jiných analytiků, je, že, by, že Ukrajinci můžou tady dělat nějaký tlak a mezi tím pokračovat nebo jako zatím předpřipravovat větší útok právě tady v této části. Protože bylo i spekulováno podle nějakých informací, podle nějakých fotek a podle nějakých přesunů techniky, tak se zdá, že některý vojáci byli přesunutý sem. Jo, že prostě nebo byli, byli hozený do těch mobilnějších, mobilnějších prostě jednotek, který by se měl přesunout a možná, že tahle ta linie je v tuhle tu chvíli značně oslabená. Takže se spekuluje o tom, že by najednou Ukrajinci mohli udělat rychlej útok sem, což by znamenalo, že tady by mohli potenciálně prorazit, anebo by minimálně zase vylákali posily tady z linie na tu jinou linii. Takže se zdá, že stále jako ukrajinský síly se snaží tlačit na několika místech najednou a potenciálně právě hrát si s tím, že když tady pošlou, pošlou posily, tak přesunou posily sem. Když pošlou posily sem, tak přesunou posily, tak přesunou útok tam, takže v podstatě je furt jako pendlovat s nima a mezi tím po nich střílet během tady tohoto přesunu. A... Takže tohle je jako jedna z, takových, jedna z takových těch hypotéz, co by se mohlo dít v následujícím týdnu, že by buď mohlo dojít teda k nějakému jako průlomu tady, že kujme, kujme, to železo, dokud je ještě žaví, anebo nebo potenciálně, že by se přesunula ta akce někam jinam. Což my jako víme, obecně bych řekl, že tady jako funguje určitý pravidlo toho, že když vidíme úspěch na jedné části linie, tak Ukrajinci udělají něco někde jinde, kde by to člověk úplně nečekal. Že měli, jsme ten, měli jsme to uh, v Chersonu u toho mostu a pak se věci začaly dít dobře u toho starmejské, u toho, u toho uh, Urožajně, což znamenalo, že v podstatě tam, tam se něco začalo dít, najednou se, najednou se přesunula pozornost na uh, v podstatě, ať to ukážu na mapě, tak prostě vylodili se tady, začaly se dít nějaké věci, dobře, tak se, tak se spekulovalo o nějakých posilách, v tu chvíli se prostě zautočilo, zautočilo na Staromajarské, začaly se tady dít nějaké ty věci. To znamenalo, že prostě tady se udělalo vylodění Jo, tady se udělalo vylodění zase na kozačí lahery, začaly se tady dít prostě nějaký průsery a tak dále, což vedlo k tomu, že prostě se začal, zvýšil se tlak uh, tady na robotine. Jak Jakmile se zvýšil tlak na robotiny a začaly tady být nějaký úspěchy, tak se udělalo vylodění, tak se udělalo vylodění tady a zase se přesunuly ty věci dál. Jo, že prostě, že každou, každá nějaká jedna akce přinese něco jiného. Jo, takže můžeme očekávat potenciálně, že když se jednou zadařilo tady, tak bychom se neměli koukat na úspěch na tady tohoto, na další úspěch na tady tomhletom území, ale je možný, že bychom se měli koukat na jiné území, na jiný místo, kde najednou přijde zase něco jiného, něco jiného speciálního, protože to je ten standard tady tohoto. Ten standard je vždycky, když nepřítel posílí tady tuhletu pozici, vy zautočíte na jinou pozici, vytvoříte nějakou jinou věc, vytvoříte nějaký chaos, který předtím neexistoval. Je prostě jenom proto, aby Možná Belgorod. Hele, napadlo mě to a pak jsem si říkal, že to ani nebudu říkat nahlas, protože to je to strašně stupidní. Jo, ale... To co, to co, je fakt tady jako uh, zajímavý, že si myslím, osobně si myslím, že u toho roboty ne, ačkoliv by mohlo dojít k nějakému průlomu, tak si stále myslím, že to nebude ten průlom. Že to nebude ten průlom, že se ještě potřeba vyčerpat víc to dělostřelectvo, ještě je potřeba vyčerpat víc ty vojáky, ještě je potřeba vyčerpat víc věcí a teprve potom přijde něco, teprve potom bude něco někde nasazený a teprve potom prostě potom uvidíme ten skutečný nějaký pořádný jako v pořádný dopad. Jo, takže možná jako za dva, za tři týdny, možná za měsíc, jo, jako na konci toho září, že bychom to viděli prostě k začátku října, a že by prostě mohlo dojít k nějakému tomu průlomu, kdy to začne být mobilnější, což je blbý, protože samozřejmě za chvíli bude ta rasputica, která tyhle ty věci bude sabotovat. Ale myslím si, že teďka jsou věci připravené k tomu, aby zase někde jinde se stalo něco akčního, co odláká pozornost od toho, od těch jiných důležitých postupů. Takže tak.